Klaus? Cože? Panu, malému došel benzín při cestě na zkoušku, to znamená, že ho teďka jdeme zachránit. Kvalitního člověka hraju, takový citlivý, vnímavý. Počkej, já trpím, ne? To musím... On je prostě debil. Ne, jakože bych zapomněla text, ale... Ona je ta, která doma nosí ty kalhoty. Vlastně to zkoušení probíhá velmi náročně, protože ta alternace je složitá na tu situaci a spoustu mikrosituací. A já bych řekl, že až doma je prach na čočce, ty vole. Tady má Maja hostů. No, to je vůbec není to zajímavé. Podívejte se na mě, já jsem velmi zajímavý člověk, jo. A neobímej mě, vole, znova.